My jsme dnes měli trošku problém s hráči, jeden má Víron, jeden antibiotika, druhý vylez z postele, takže jsem musel nastoupit i já. Když to vemu od prvního setu dneska, tam jsme se trápili v útoku nejdřív. Neskládali jsme na jedné ruce. Druhý set nás od roka zatlačila servisem. Od třetího setu to byl už vyrovnaný zápas. Bohužel teďka koncovku čtvrtého setu jsme nezvládli.